Já jsem Lukáš Buber z Národní knihovny, kde teda v současné době pracuju pro archivaci českého webu, která běží pod hlavičkou projektu WebArchiv. A dneska jsem vám přišel říct něco o licencích Creative Commons, na jejich vytváření české verze jsem se svým způsobem také podílel. Takže já začnu se svou prezentací licencí Creative Commons, kterou jsem se snažil zaměřit na využití licencí v informačních službách. O čem se teda budeme povědat? Představíme si stručně charakteristiku licencí Creative Commons, řekneme si něco o tom, jak se používají na internetu, samozřejmě si něco řekneme o jejich české verzi, která běží od dubna letošního roku, řekneme si něco o licencích z pohledu autorského zákona a na závěr předvedeme nějaké praktické příklady, kde se licence Creative Commons používají. Svoji prezentaci bych začal citátem. Citoval bych zde profesora práva Lorenza Lessiga, mimo jiné duchovního otce licencí Creative Commons, který se tím způsobem věnuje pojmu, který on označuje free culture, to se jmenuje jeho knížka, ve který Creative Commons vychází. A říká, že free culture nebude něco jako volná kultura nebo svobodná kultura, byla naše minulost, ale pokud má být i součástí naší budoucnosti, budeme muset změnit cestu, na které se nacházíme. Otázka je teda, co to znamená ta svobodná kultura a co to znamená ta cesta, na které se nacházíme. Lorenz Lessig se hodně soustředí na autorské právo a jeho vztah ke kultuře. Na počátku autorského práva byla svoboda. Pokud si to vyobrazení představíte jako spektrum všech možností, jak vy můžete využívat autorská díla, když byste potřebovali jakékoliv svolení od autora, tak takhle asi nějak vypadalo autorské právo ve svém počátku. Původně autorské právo totiž sloužilo většinou pouze vydavatelům, kteří na jeho základě mohli s autory uzavřít nakladatelskou smlouvu a poté to právo vydat. A poté jakoukoliv knihu vydat. Zároveň byli krytí tím, že žádný jiný vydavatel nemohl vydat tu samou knihu, takže nemohli ujít žádné zisky. To byla původní idea autorského práva. Ale postupem času a zejména v 19. a 20. století v souvislosti s vývojem technologií, kdy autorská díla byla distribuována na původně analogových médiích, poté i na optických médiích, se autorské právo víc zaměřilo nejen na vydavatele, ale i na uživatele těch autorských práv, tím, že jim říkalo, co přesně mohou a nesmějí dělat s autorskými díly, co je to zákona a co už je proti zákonu. V současné době je to otázka kritická, zvlášť když si představíme, že většina autorských děl už běžně probíhá komunikací na internetové síti, kde už jsou i zbaveni jakoby povinnosti i prezentace na hmotných nosičích. Tam už jde o nehmotnou elektrickou podobu a ta prostřednictvím internetu distribuce těchto autorských děl je dle technických možností vysoká. Proto autorské právo v současné době vypadá nějak takto. Říká nám, co skutečně můžeme dělat a nesmíme dělat s autorskými díly. Když to vezmu zpátky, pokud jsme se narodili v epoše před internetem a koupili si třeba knížku, tak s tou knížkou můžeme dělat svým způsobem cokoliv. Kromě teda vytváření kopií a jejich následné prodávání. Můžeme si tu knížku přečíst, můžeme tu knížku prodat, můžeme třeba i na ní spát. To je svým způsobem jakoby na nás. Ale co můžeme třeba dneska dělat, pokud objevíme nějaký článek, nebo pokud si koupíme, dejme tomu e-book. Když si koupíme dneska elektronickou knížku, tak spousta elektronických čteček obsahuje určitá omezení v závislosti na licenci, na základě které jsme si tu knížku koupili, kolikrát tu knížku můžeme například číst. Určitě tu knížku nemůžeme poslat k nějakému kamarádovi e-mailem, protože to už je na autorské právo. Určitě nemůžeme obrázky z té knížky vystavit na svůj weblog, abychom je sdíleli se svými kamarády.
A určitě také nemůžeme například okopírovat obálku knížky a posílat ji dál, a ty třeba na Facebook a podobně, páčte taky rušení autorského práva. Čili Lorenzo dnes vychází z toho, že způsob, jakým dneska my přistupujeme k dílům, svým způsobem je úplně jiný než způsob, jakým jsme k ním přistupovali před stoletím nebo i před vývojem internetu, pokud tohle období zkrátíme. A je potřeba autorský zákon v tomto smyslu reformovat, změnit. To je právě ta cesta, o které mluví, která je potřeba změnit. A jak s tím souvisí licence Creative Commons? Licence Creative Commons je patří do tzv. Veřejných licencí, které se objevily na konci 80. let. První veřejné licence se objevily na konci 80. let minulého století. A určitě znáte, byly to General Public License pro distribuci softwaru s otevřeným kódem, které teda zajistily, že uživatelé mohli mezi sebou sdílet, ty programy mohli volně upravovat na základě licence. Licence Creative Commons na rozdíl od General Public License svým způsobem jsou koncipovány pro širokou škálu autorských děl, to znamená nikoliv pouze pro software, naopak pro software se stále doporučuje General Public License, ale pro jakékoliv autorské dílo, textové, vizuální, audiovizuální, ať již v digitální nebo tištěné podobě. Byly vydány americkou společností Creative Commons v roce 2002, jak jsem zmínil, jejich duchovním otcem je Lawrence Lessig. A když jsme tady okolo pojmu licence, tak licence jako taková v tomto smyslu je předem připravené licenční dojednání. Právníci to nazývají adhézní smlouvou. Jde o to, že ten text je stanovený a nedá se měnit. A že my víceméně to dílo používáme na základě už textu, který existoval už předtím, než my jsme byli oprávněni s tím dílem, myslím, takým způsobem zakázet. Co je třeba ještě zmínit v té části je to, že licence Creative Commons nelimitují zákonné licence nebo výjimky z autorské právní ochrany. To znamená, že pokud budete mít dílo pod licencí Creative Commons a budete ho chtít využít v souladu s citační licencí, můžete to udělat nehledně na to, že to dílo je pod licencí Creative Commons. Abychom si víc vysvětlili vztah licencí Creative Commons ke copyrightu neboli v České republice k autorskému zákonu. Slouží nám k tomu diagram, který vidíme před sebou. Na levé straně vidíte C, to je ten copyright, a na pravé straně vidíte PD, to je public domain. Tenhle termín je hodně používaný v anglosaském pojetí autorského zákona. U nás to znamenají volná díla, což jsou díla, který uplynulo 70 let od smrti autora, anebo jsou to ještě jiná díla, na která se nestahuje autorskoprávní ochrana. A ty samozřejmě tyhle linky jsou vyjmenované v autorském zákoně. Proč je Creative Commons ve středu? Jednak proto, že Creative Commons vlastně není popředním autorského zákona. Creative Commons vychází z autorského zákona, je jakoby jeho extenzí pro právě potřeby komunikace autorských děl na internetu. A zároveň není public domain, to znamená, já si s tím dělem nemůžu dělat cokoliv, co si zamlému, ale musím se řídit určitými podmínkami té dané licence. Takže z tohohle důvodu jsou jako licence Creative Commons na pomezí a ve středu. Jak je to konkrétně s autorskými právy? Jestli všichni víte, že autorská práva máme majetková, máme osobnostní a podle českého autorského zákona majetková práva já mohu na někoho delegovat formou právě licence, když to osobnostní nemohu. Ty jednak nemohu delegovat a už v žádném případě nemohu se jich zbavit. Osobnostní morální práva máme vyjmenováno jako právo rozhodnutí zveřejnění díla nebo právo posilovat si autorství a právo na nedotknutelnost díla. Jak s tím fungují licence Creative Commons? Tak vy se jako třeba autor určitého článku nebo fotky rozhodnete dílo zveřejnit na základě svých osobnostních morálních práv a zároveň chcete, když už to dílo zveřejníte pod licencí Creative Commons, aby všichni věděli, že byste ten autor, aby si to nikdo prostě nevzal a nevydával si za autora. A to je to právo posilovat si autorství. Tuto podmínku obsahují všechny licence Creative Commons. To znamená, že já, když budu přistupovat k dílu, který bude pro licenci Creative Commons, tak v každém případě musím uvést vás jako autora, když budu to dílo následně šířit, nebo když ho třeba použiju ve svém díle. A právo na nedotknutelnost díla je taková, že autor
může svobodně zamezit jakékoliv úpravě díla. Pokud vy třeba nafotíte tu fotku a vymíníte si, že to dílo nesmí být upraveno, tak já prostě můžu použít Photoshop a tu fotku třeba překonvertovat na černobílou. Takže na základě osobnostních práv přes licenci Creative Commons vydává, ten autor převádí na toho uživatele všechny svá majetková práva, což je teda rozmnožování, rozšiřování, pronájem, půjčování, vystavování a sdělování veřejnosti. Takhle je to napsáno v autorském zákoně, text licence Creative Commons takhle přesně jako specifikován není, nicméně k tomu se ještě dostanu dál ve své prezentaci. Jak již jsem zmínil, Creative Commons patří do rodiny veřejných licencí. To je potřeba si uvědomit, protože s tím se vážou určitá specifika licencí Creative Commons, které jsou jiné od, které odlišují právě od licencí, třeba komerční licencí a podobně. Jednak teda to, že licence Creative Commons jsou poskytovány na určitému okruhu osob. Ono to ani jinak být nemůže, protože pokud dáte díl na internet a vystavíte ho pod licencí, tak s ním může zacházet více na ně kdokoliv. Takže vy přesně nevíte, komu to dílo poskytujete. Vy ho poskytujete každému, kdo má přístup k internetu. Jednak jsou poskytovány pro celou dobu ochrany díla, to znamená v našem právním řádě až 70. po smrti autora. Jednak ji získá každý, kdo dílo v souladu s licencí využívá, to znamená, že pokud jako uživatel přistupujete k tomu dílu, seznámíte se s licenčními podmínkami, tak a to dílo tak použijete, tak v té chvíli je uzavřena licenční smlouva a vy na základě licence Creative Commons dílo užíváte. Nabyvatelé licence jsou oprávněni dílo šířit, to je samozřejmě logický požadavek pro to, aby ty licence mohly fungovat na tom internetu, a licence Creative Commons je nabízena bezúplatně. Co to teda licence Creative Commons ve své podstatě jsou? Já bych je představil jako kombinaci licenčních prvků. Přičemž jako licenční prvek já rozumím určité právo. A to je to právo buď převedené, anebo vyhrazené. Vnímejte to z pozice autora, nebo z pozice vlastníka autorských práv. Ten, kdo tu licenci vystaví, určitá práva převádí na toho uživatele, co s tím dílem pak bude zacházet, ale určitá práva si také vyhrazuje. To je právě ten důvod, proč CC jsou ve středu. Že to není jednak ani volné dílo, ani copyright. Pokud jde o ty převedená díla, tak to z pozice uživatele se vnímá jako to, co já s tím dílem můžu dělat. A to je, že to dílo můžu šířit po internetu, anebo ho můžu upravovat. Licence Creative Commons ke každému takovému právu nebo přiřazují mezinárodně srozumitelný grafický symbol, čili vy se můžete seznámit s japonskou verzí Creative Commons a budete ji rozumět, protože maximální část toho licenčního ujednání je právě vyjádřena v těch symbolech mezinárodně srozumitelných. Pak máte vyhrazená práva autora, a to znamená, že ten autor vám něco říká. Vám říká, vy to dílo můžete šířit nebo ho upravovat, ale pouze za nějakých podmínek. A to jsou právě ta vyhrazená práva autora. A on vám říká, že buď vám dává povinnost uvést autora, to znamená, vy musíte uvést, že to není vaše dílo, že budete šířit, že je to dílo toho autora, nebo zachovat licenci. V případě, že dílo budete upravovat, tak ho ten výsledek té úpravy musíte hodit pod stejnou licencí, jak je to podkladové dílo. To je za účelem, aby i úpravy díla byly volná. Nevyužívat komerčně, to znamená, že vám z užití toho díla nesmí plynout žádný zisk, a nezasahovat do díla, což je popření práva díla upravovat. Pokud se podíváme blíž na jednotlivé licenční prvky, tak právo dílo šířit znamená ve svým způsobem dílo rozšiřovat, půjčovat, pronajímat a vystavovat veřejnosti v nezměněné podobě. Zdůrazním v nezměněné podobě, protože právo dílo šířit se skutečně vztahuje na to, že já můžu to dílo šířit, ale nesmím jakkoliv do něj zasáhnout. Je zde zahrnuto to právo vytěžování databáze a na základě tohoto práva já můžu vytvářet souborní díla. Čili pokud já na internetu najdu třeba 6 fotek pod nějakou společnou, pod různými licencemi Creative Commons, tak já je můžu dát do nějakého fotoalba, tím pádem vytvořím souborné dílo, ale pouze za předpokladu, že já skutečně ty fotky mít nebudu. Pak tam máme právo dílo upravit.
To znamená teda to dílo měnit, zasáhnout svým způsobem do jeho integrity. Jako případ můžu dát třeba dramatizaci díla, zhudební díla, úpravu digitální fotografií a podobně. Pokud já mám nějaký text po licenci Creative Commons, třeba v angličtině, dejme tomu nějaký návod, a ta licence mi dovoluje to dílo upravit, tak já můžu udělat třeba překlad do češtiny. S tím, že se musím samozřejmě řídit dalšími licenčními prvky v té licenci. A teď ty vyhrazená práva. Takže jak se správně uvádí autor v souladu s licenčními podmínkami? Nejde jenom o autorské údaje ve smyslu osoby autora, ale pokud já to dílo šířím, tak musím uvést autora, musím uvést název toho původního díla a samozřejmě musím uvést zpětný odkaz na dílo autora a tím pádem jakoby i odkaz na tu licenci. A pokud to dílo budu upravovat, tak i způsob, jakým jsem ho upravil. To znamená, že pokud vy to dílo třeba přeložíte, tak musíte i napsat, kdo ho překládal a podobně. Zachovejte licenci, to je ten prvek, který umožňuje, že vy, když upravujete podkladové dílo, tak ho musíte vystavit pod stejnou licencí, jaké bylo to podkladové dílo. Nicméně licence Creative Commons vám v tomto případě dovolují že nám dávají víc možností, jak pod jakou licenci to vystavit. Jednak pod licenci totožnou s tou, kterou nabyvatel získal od autora, to znamená pod stejnou licenci, jako je to podkladové dílo, nebo pozdější časovou verzi, nebo jinou národní verzi, pokud vy zpracováváte německý text, který je pod německou licencí, a vytvoříte třeba ten český překlad, který obsahuje ten prvek SA, tak vy můžete to vystavit pod českou licencí. Hlavně, když má jakoby shodný ty licenční prvky. A nebo obecnou onboarded verzi, což je původní verze licencí Creative Commons, ale k tomu se ještě dostanu. Nevyužívajte komerčně, to je poměrně problematický prvek, protože zde jakoby přichází otázka, co ještě komerční použití a co už není komerční použití v souladu s šíření licencovaných děl. Já mám například třeba máte fotku, která obsahuje nekomerční využití. Vy si ji dáte na blog, ale zároveň tam máte tam třeba placené odkazy, ze kterých vám plyne určitý zisk. A teď je otázka, jestli vy to můžete použít v tomhletom ohledu. Samotná organizace Creative Commons záměrně nekomerční využití díla nikterak jakoby nespecifikuje, protože se sama není jistá. Provádějí se různé studie, různé příkladové studie o tom, jak komerční využití je vnímáno v Americe, jak je vnímáno v Evropě. A příští rok by se měly vytvářet nové verze licencí Creative Commons a tam by mělo být jakoby více specificky dáno, co je přesně komerční a nekomerční využití. No a prvek nezasáhnete do díla, to je, jak už jsem řekl, to je protiklad k právu dílo upravit. To znamená, jak tam uvidíte takový to kolečko s tím ramítkem, znamená to, že autor si nepřeje, abyste dílo jakkoliv upravovali. No a pokud my ty licenční prvky nějak jako rozumně zkombinujeme, tak tam vznikne 6 kombinací a tohle je 6 typů licencí, které se v současné době používají. A vidíte, je seřazený od nejvíce liberálních, nejvíce restriktivních. Ta nejvíce liberální nám říká, že já, když s tím dílem budu zacházet, tak s ním můžu dělat cokoliv, včetně jeho prodání, včetně jeho úpravy, akorát vždycky musím uvést autora. No a ta nejvíce restriktivní mi říká, to je úplně na konci, mi říká, že já to dílo jednak ani nemůžu upravit a zároveň ani nemůžu komerčně využívat. Čili on může maximálně šířit, pouze pod podmínkou, že teda mi z toho nebude plynout žádný zisk. Ty licence mezi tím, to si samozřejmě určitě sami odvodíte, co všechny jakoby znamenají. Proč se používá 6 typů Creative Commons licencí? To je hlavně kvůli tomu, že Creative Commons není jedna licence, je to portfolio licencí. A vy jako autor vždycky máte jiný nároky na to, co jak chcete to dílo distribuovat. Takže vy si jako můžete vybrat. A v tom si myslím, že licence Creative Commons má obrovskou výhodu oproti třeba jiným licenčním ujednání, které nejsou takhle variabilní, jsou takhle flexibilní. Si skutečně můžete vybrat jakoukoliv z těch 6 licencí. Samozřejmě můžete vytvářet vlastní, můžete zkombinovat nějak ty prvky. On to ani jinak jako zkombinovat srozumitelně nejde, takhle jako by těch 6 licencí vykrystalizovalo na základě nějakého používání.
No, jak licence Creative Commons fungují na internetu? Velice jednoduše. Na rozdíl od ostatních licencí mají tři vrstvy. Ty vrstvy, to jsou české termíny, zkrácené znění, plné znění a metadata. Zkrácené znění. Co je zkrácené znění? Zkrácené znění je víceméně to jsou uvedení těch licenčních symbolů, jak jste je viděli, těch grafických symbolů srozumitelných, s krátkou anotací, co ten symbol znamená v tom daném jazyce toho národa. A ty slouží k tomu, abyste se s těma podmínkama rychle seznámili. Vy si prostě vidíte na internetu třeba nějakou stránku, rozkliknete si ten odkaz na tu licenci a tam na vás právě vám se ukáže to zkrácené znění. A vy se rychle s těmi podmínkami na základě toho zkráceného znění seznámíte. Pokud jste právník a chcete mít skutečně přehled o tom, jak ty licence Creative Commons fungují a jaké jsou podmínky vypovězení smlouvy a jak je přesně definováno ten a ten pojem, tak každé zkrácené znění obsahuje odkaz na plné znění, což je právě tento dokument. Je to 6-stránkový dokument, který je psaný jazykem pro právníky. Víceméně v případě české licence vychází skutečně z autorskoprávní legislativy a ze slovníku, který je v autorském zákoně použit. Metadata ta slouží k tomu, aby ty digitální autorská díla byly svým způsobem nějak označená, aby mohlo být realizováno jejich vyhledávání. Spousta vyhledávacích nástrojů v současné době tuto možnost obsahuje nebo nabízí a o těch bohu samozřejmě také ještě mluvit. Jinak teda pokud máte jakýkoliv dotaz, tak bych se vám přihlašil a zeptejte se, kdybyste něčemu nerozuměli. Dobře, tak já pojedu dál. Aplikace CC licencí. Tak tyto informace jsou zejména pro autory nebo pro vlastníky autorských práv, kteří se rozhodli, že své dílo chtějí zpřístupnit pro licencí Creative Commons. To znamená, že máte v současné době dvě možnosti, jak licenci aplikovat, a to buď manuálně, anebo automatizovaně. To se ještě podíváme. Ale ještě předtím si řekneme, co všechno musíte splnit, aby to dílo bylo licencováno právoplatně. Aby teda splňovalo podstatu dílo licencováno pro licenci Creative Commons a aby se tak na něj pohlíželo. Je to velice jednoduché. Víceméně nejdůležitějším atributem je uvést URL adresu vybraného typu licence. Jak jsem již říkal, jednotlivé licence nejsou nic jiného než prostě texty, které visí někde na nějakém serveru. Není to tam na nějakém serveru, je to na serveru organizace Creative Commons. Mají daný pevný URL, který se taky změnit nebude. A na základě toho musíte to URL u toho díla uvést, tak aby ten přikřižovatel, co k tomu přistupuje, si mohl seznámit s licenčními podmínkami. Pak je vhodné dílo označit, aby bylo zřejmé, že spadá pod licenci Creative Commons. Je to možné pomocí těch symbolů licenčních prvků, které už jste viděli, anebo pomocí grafického symbolu licence, které teď vidíte před sebou. Samozřejmě všechny tyto grafické znaky je možno stáhnout přes tu adresu, kde vidíte přes sebe organizace Creative Commons. A nejsou nespadají pod autorské právo, pod autorskou právní ochranu. A je také dobré ještě uvést výrok, že dané dílo podléhá CC licenci. Tento výrok je, můžete naformulovat sami, měl by z něj zabývat ta skutečnost, že to dílo pod tu licenci spadá. Já jsem uvedl tohle příklad z diplomové práce studenta, který svoji práci licencoval pod licenci Creative Commons. Ten ji licencoval ještě v době, kdy nebyla česká verze licence Creative Commons, protože uvedl tak, jaký uved, a říkám, tohle je dovolný. Důležitý je v tomhle případě skutečně ten odkaz, ten je nejdůležitější. A pokud teď se budeme zabývat tím generátorem Creative Commons licencí na webové stránky, to znamená, že pokud máte svůj weblog například a chcete ho licencovat po licenci Creative Commons, můžete si tu licenci pohodlně vygenerovat. A to na základě odpovězení dvou otázek, jestli dovolíte využití vašeho díla pro komerční účely a jestli dovolíte využití vytvářet odvozená díla.
Na základě těchto dvou odpovědí vy si vyberete ten jeden ze šesti typů licence, vyberete si víceméně i logo a ten text a ta licence vám bude vygenerována v HTML syntaxi, kterou vy se právě vložíte do zdrojového kódu strany. Je to velice jednoduché. Samozřejmě stát, ve kterém chcete licence použít, ve tenhle Česko, v současné době je tam asi 55 států, tuším. No a jak to vypadá s vyhledáváním licencování děl na internetu? Organizace Creative Commons odhaduje, že v současné době je okolo 250 milionů licencovaných děl. Tyto údaje vychází teda z toho generátoru. To znamená, že se týkají pouze těm webových stránek, které používají ty generované licence. Netýkají se už tak těch děl, které jsou licencovány manuálně, čili těch děl bude pravděpodobně mnohem víc. Vybrané nástroje, které podporují vyhledávání bez CC licencí, Google, Yahoo, to už mění léta, je to na základě rozšířeného vyhledávání. Umí to Flickr, asi největší databáze digitální fotografii v současné době. Umí to Internet Archive, což je největší webový archiv na světě a ten má zajímavý projekt v současné době, kde vy jako uživatel můžete uploadovat jakýkoliv obsah, samozřejmě ten, ke kterému vlastníte autorská práva, a pak ho sdílet s ostatními uživateli v celém světě. Zajímavá aplikace je Jamendo, nevím, jestli jste o tom slyšeli, to je hudební portál, který obsahuje pouze Creative Commons hudbu, to znamená, funguje na základě streamu, můžete si z toho streamovat, můžete si to stahovat, můžete si dělat, co chcete, je to většinou na základě nějaký nejliberálnější licence. A je tam skutečně hodně hudebních žánrů. Pak se ještě nachází seznam databází licencovaného materiálu, které je teda na Wikipedii organizace Creative Commons. Tam ty projekty máte seřazený podle typu média, nebo typu autorských díl, na kterých oni se specializují, čili na obrázky, na texty a podobně. A nemůžu nezmínit integrovaný metavyhledávač, který teda spojuje třeba simultánní prohledávání Google, Yahoo, Flipru, Blip TV a podobných aplikací s obsahem pod licencemi Creative Commons. Teď trochu statistiky. Jak jsem zmínil, v současné době se odhaduje 250 milionů licencovaných děl licencí Creative Commons. Tady vidíte, jak postupně ten počet narůstal. Je to zřejmě, licence Creative Commons byly teda uvedeny na konci roku 2002. Vidíte, že v 2003 něco na tom internetu bylo, ale tady ten počet, ten rozsah, nebo to zvyšování se počtu je hlavně způsobeno tím, že licence Creative Commons, oni expandovali z Ameriky. Protože se ukázalo, že oni velký zájem v Evropě, tak postupně organizace Creative Commons založila projekt, který se nazývá CC International, a ten projekt spolupracuje s odborníky z té dané země a na základě toho projektu se vytváří národní verze té licence, čili licence jakoby v jazyku toho daného státu, s převenutím teda i kodečnostem v autorském právu. A z toho důvodu ten počet těch licencovaných děl narůstá, protože to už nejsou pouze americká díla, to už jsou japonská, německá a všech různých jurisdikcí, které v současné době mají vlastní národní verze licence Creative Commons. Tohle je zajímavý graf z toho důvodu, že nám ukazuje, kde se nejvíc licencuje, jak se licencuje a jak dlouho. Protože vidíte, že vlastně jako vy na ose Y máte počet licencovaných děl a na ose X se měří, jak ty licence jsou liberální nebo jak jsou restriktivní. A taková ta šeda, taková ta jakoby tmavě žlutá, která nemá moc smysl na rozpoznávání barev, takže když to opravte, tak to je Evropa, to je víceméně Evropa. A tam vidíte, že třeba Španělsko jako takové licence je obrovské množství děl, ale třeba Švédsko je licence méně, ale za daleko výhodnější podmínek, za daleko liberálnější podmínek a podobně.
Česká republika tam ještě bohužel uvedená není, protože v té době ještě neměla vlastní verzi licence Creative Commons. No a tohleto to vyobrazení nám ukazuje, kde všude licence Creative Commons jsou v současné době zavedeny. Tmavě modrá znamená, že licence Creative Commons jsou zavedeny. Ta žlutá ukazuje, kde ta zavedeny nejsou, ani se na tom nepracuje, a ta poslední bavla nám ukazuje, kde se na tom pracuje. Jak vidíte, tak Česká republika už je tmavě modrá. Což je díky tomu, že licence Creative Commons v české verzi byly oficiálně spuštěny 16.4.2009. Jak práce na nich probíhala? Velice jednoduše. Byla vytvořena pracovní skupina, které se zúčastnila Národní knihovna, zúčastnila se i Sdružení Juridicum et Medium, nevím, jestli jste o něm slyšeli, to je sdružení, které jehož hlavním tématem je ochrana soukromých digitálních světě, a oni projevili zájem na to ty licence Creative Commons vytvořit. Takže byly dva týmy, nicméně ani jeden tým neměl povolanýho právníka, který by ten text vytvořil, protože tam skutečně potřebujete člověka s právnickým vzděláním, který má přehled v autorsko-právním prostředí. A ten se nakonec našel se na právnické fakultě Karlovy univerzity. A celý ten proces probíhal jednoduše, byl vytvořen takzvaný první nástřel té licence, která se přeložila z té imported verze, a ten nástřel byl daný veřejnému připomínkování. Proběhl právnickou komunitou v Praze, trvalo to tak zhruba dva měsíce, byly vytvořeny nějaké připomínky, které se do návrhu zapracovaly. Jelikož se na tomto projektu musí spolupracovat s tou organizací Creative Commons International, tak samozřejmě pak ten první nástřel po zapracování těch předmínek byl dán Creative Commons International a musel se zpětně přeložit do angličtiny, kde oni teda svým způsobem také měli určité námitky, které se museli zapracovat, a takhle nějak to šlo přes tři fáze, až jsme se dobrali společného konsenzu a mohli jsme ta mohli jsme ta 16.4.2009 licence spustit. Česká republika byl teda v pořadí 52. stát, který k těm licencím přistoupil, a zde bych zdůraznil stránky projektu českých licencí Creative Commons www.creativecommons.cz, kde vy najdete, kromě dalších zajímavých informací, i odkazy na českou licenci, kdybyste kdykoliv chtěli cokoliv licencovat, a je tam i sekce sekce FAQ, jsou tam i kontakty, kde byste měli jakýkoliv dotaz k licenci Creative Commons. A teď si tady pojďme něco o licencích Creative Commons pohledu autorského zákona. A svým způsobem vytvoření české verze licencí Creative Commons by bylo zbytečné, kdyby jsme tady nemohli provozovat, kdyby třeba uživatel, který by své dílo vystavil po licenci Creative Commons, žil do mění, že skutečně je pod Creative Commons, a ono by nebylo, protože z českého právního řádu by jej tak nereflektoval. To jsme si samozřejmě zjistili, a je třeba dodat, že český autorský zákon dlouhou dobu opomíjel specifika uzavírání licenčních smluv do modelu veřejných licencí. Proč? Protože on licenční smlouvy vnímal tak, že pokud mají být uzavřeny, tak je potřeba, aby se ty strany, když to řeknu laicky, aby se sešly, projednali licenční podmínky a tu smlouvu nějak stvrdili podpisem či jakýmkoliv prostě identifikátorem, který by identifikoval. A to na tom licence Creative Commons samozřejmě nefungovalo. Protože přes licence Creative Commons vy můžete vlastně používat díl nějakého japonského autora, aniž byste ho někdy viděli. Čili naštěstí se situace změnila v roce 2006, kdy vyšla novela 216, a ta nám právě do úprav licenčních smluv v odstavci 46 dodala dva velmi důležité odstavce. Jednak odstavec číslo 5, který nám říká, že návrh na uzavření smlouvy jde i tehdy směřovali projev vůle vůči neurčitému okruhu osob, což je ta specifika těch veřejných licencí, o kterých jsem už tady mluvil. To znamená, že je to platný návrh na uzavření smlouvy i v případě, že vy nevíte, s kým tu smlouvu budete uzavírat.
A hlavně odstavec číslo 6, který říká, že smlouvu uzavřít i tak, že se zachovám podle licenčních podmínek, že já nepotřebuji se s váma nějak osobně vidět a nepotřebuji žádnou listinu podpisu. Prostě se podle těch podmínek zachovám a v tom případě je uzavřená licenční smlouva a já můžu s tím dílem zacházet v souladu s licenčními podmínkami. Čili touto novelou byl vytvořen právní základ pro využívání CC licencí v České republice. Takové zamýšlení, co přináší licence Creative Commons, české licence Creative Commons pro knihovny. Když nás na tom zamyslíme, tak je třeba zkonstatovat, že licence Creative Commons teda fungují od dubna český a zatím jejich využití je převážně v knihovnickém prostředí. Čili licence Creative Commons jsou svým způsobem platformou. Jsou platformou pro legální šíření dokumentů a platformou pro upravování a vytváření dokumentů. A zároveň jsou svým způsobem prostředkem pro nastolení citační praxe, neboť, jestli si vzpomínáte, tak každá licence obsahuje podmínku uvádění autorského díla. Čili vy, pokud to dílo nebudete využívat v rámci citační licence, ale použijete to v rámci licence Creative Commons, to znamená, že si můžete vzít i fotku, pokud bude to licence Creative Commons, vždycky musíte uvést, odkud jste se v té fotce dostali, což teda svým způsobem pomáhá té citační praxi. Licence Creative Commons znamená i zvyšování kreativity uživatelů, zvyšování publikační činnosti. A samozřejmě licence Creative Commons jsou využívány v tzv. Hnutí Open Access, o tom ještě se zmíním. A teď je otázka, jak se do této situace můžou knihovny zapojit. My už jsme to na půdě Národní knihovny s knihovnickým institutem probírali a vyšly nám dvě varianty. První varianta byla ta, že knihovny můžou využít svého vzdělávacího potenciálu a vzdělávat mladé autory o možnosti, že to je nějaká licence Creative Commons a že je možné ji využít. A nebo že samotné knihovny mohou licence Creative Commons používat ve smyslu jejich autorství, že mohou publikovat určité materiály, zakládat určité projekty, anebo třeba vytvářet online časopisy aplikované po licenci Creative Commons. Já jsem si teda ještě pro vás připravil projekty v současné době, které běží pod licencemi Creative, nebo takhle. Nejdřív se zeptám, máte nějaké otázky k tomu, co jsem v současné době tady řekl? Bylo něco nejasného, na co byste se chtěli zeptat? No. Open Access, ukážu vám některé Open Access nakladatele, které ty licence používají. Můžeme pokračovat. Tohle už je taková jakoby srdcemí prezentace, kde já už ukazuju ty jednotlivé příklady. A ještě se vás zeptám, budete chtít vidět ty projekty online? Bylo asi lepší, že jo? Tak jo. Tak a v tom případě já nebudu moc používat mikrofon, protože budu muset používat web browser. Takže já se omlouvám předem. Takže první projekt, který mě zaujal a o kterém se hodně mluví v Evropě, je projekt Open Images. Je to svým způsobem část projektu, který se jmenuje Image for the Future a jeho řešitelem je organizace, která nemá český název v současné době a říká, v angličtině si říká Sound and Vision. Je to holandský archiv vlastně jakýhokoliv vizuálního a audiovizuálního obsahu, to znamená jakýkoliv nahrávek z rozhlasu, jakýkoliv nahrávek z televizí a podobně. A tohle to je obrovský projekt, protože vláda holandská na to vsadila šílený peníze, oni všechno digitalizují.
právě ne ani tak z důvodu jakoby kulturního zachování těch věcí, ale právě z finančního důvodu, protože oni si vypočítali, že skutečně, když všechno jde do té digitální podoby, tak jim to ušetří šílený náklady právě třeba na údržbu analogových materiálů a podobně. A tady jsem projekt vykazuje dva výsledky. Jednak oni na základě těch peněz nastartovali projekt, který já tady ukazovat nebudu, to je projekt, který je komerční, který musí ty investované prostředky svým způsobem trochu vrátit a tam většinou komerční instituce si můžou najít cokoliv, co oni zdigitalizovali a za nějaký licenční poplatek s tím můžou pak zacházet. A ten projekt, co já vám ukážu, tak ten se jmenuje Oho Images a víceméně vy na základě tohoto projektu máte přístup k určitým, současně dělali pouze videí, mají tam přibíty obrázky a právě s nizozemské minulosti. Já vám teda ukážu. Tohle si můžete teda vyhledávat, ale pokud já si zobrazím jakýkoliv video, video samozřejmě můžete přehrát, ale zároveň tady vidíte, tady máte odkaz na licenci Creative Commons. A samozřejmě, že s tím dílem dál můžete svým způsobem zacházet, jako že se můžete stáhnout a podobně. Samozřejmě do projektu Open Images mi dávali takové ty věci s nižším rozlišením. Pokud budete chtít další rozlišení, tak se musíte koupit v rámci toho druhého projektu. Ale myslím si, že to je jakoby dobrá ukázka toho, jak jako instituce odpovědná za zachování kulturního dědictví, že v našem chápání něco jako muzea, něco jako knihovny, něco jako archivy, můžete licence Creative Commons využívat. Jsem se skončil na konci, já se tam dostanu. Pak tady máme projekt Photo of the Day, což je muzeum v Sydney. Vůbec Austrálie je hrozně zajímavá země z pohledu Creative Commons, protože oni si vytvořili jakoby něco víc než národní projekt pro licenci Creative Commons. Oni tam jsou skutečně strašný množství projektů a tady se jeden z nich na základě této stránky máte přístup k více než 74 tisíc fotkám, které jsou licencovány pod licencí a vy si s nimi můžete dělat, co chcete. Já tuším, že jsou licencovány pod tu nejliberálnější verzi, to znamená, opravdu musíte uvést autora. Zajímavý projekt se pustila Národní knihovna Lucemburska, která na základě licence Creative Commons přístupně zdigitalizované sbírky. Digitální sbírky novin, jejíž název vidíte před sebou, který já si tam neodvažuji vyslovit. A všechny teda do roku 1950. Já jsem tady uváděl, že autorská práva jsou 70 až 80 autora, tuším, že je v Lucembursku. Ale proč oni používali ta licence Creative Commons na věci, ke kterým oni nevlastně autorský práva, je mi otazníkem. Oni to zdůvodňují tím, že víceméně to jsou všechno noviny. A že jakoby ty noviny, v těch novinách se těžko vyhledávají víc autorských práv a oni na stránkách mají takové upozornění, které říká, že jakmile se prostě objeví nějaký člověk, který teda psal nějaký ten článek a nesouhlasí s tím, aby ten článek byl
zpřístupňován, takže ten článek bude stažen. Ale pokud ten člověk bude nárokovat nějakou finanční odměnu, tak to nevím, jak by tohle to dopadlo. Tady v tom případě tak mělme jakoby přistupovat k dobré víře, že ta autorská práva jakoby nenarušuje. Já vám ještě ten projekt teda ještě ukážu. Takže víceméně to vypadá podobně, jako třeba u nás vypadá projekt Remedius. Takže myslím, že to jakoby přečíst, přiblížit, stáhnout jakoukoliv část. A ještě se podíváme na ty sekci těch autorských práv, která nám říká, že to teda skutečně je recenzovaný pod tou licencí Creative Commons. S odkazem na jednotlivé verze, tuším, že funkce ruské verze recenze Creative Commons. Tady to je taky zajímavý projekt Staffordshire Award. Tam ukazuje, to jenom ukazuje, jak licence Creative Commons jde aplikovat celku flexibilně, protože se jedná o to, že tuším, že třemi měsíci byl na území Velké Británie nalezen poklad zlatých artefaktů, který se stavuje k anglosaským dobám. A samozřejmě do toho projektu se zapojily všechny různé knihovny a archivy. A jeho výstupem jsou poměrně kvalitní fotografie jednotlivých předmětů, které jsou teda hostovány na Flickru. Já myslím, že to stojí také za to, abych vám ukázal, jak to vypadá. Ten projekt má samostatné stránky a pokud chcete se podívat jenom ty fotografie, tak si kliknete na odkaz a tady se samozřejmě můžete prohlížet, můžete si stahovat a víte, že jsou pod licencí Creative Commons Non-Commercial, takže akorát licence, která vám vylučuje komerční použití. Takže to asi tak, tohle to jsou příklady teda využití těch licencí Creative Commons v knihovnách a muzeích, co se týče zpřístupňování sbírek. Teď ten Open Access. To, co vidíte před sebou, je výnětek, tuším, že z Berlínské deklarace, který nám charakterizuje, jaká práva by se měly stavovat dokumentu, který je publikován pod metodou nebo přístupem Open Access. Říká nám, že takový dokument je možno kopírovat, využívat, distribuovat, přenášet a veřejně zobrazovat, vytvářet a distribuovat dokumenty od něho odvozené, to znamená upravovat ho, a to na jakémkoliv digitální médiu pro jakýkoliv rozumný účel za předpokladu uvedení údajů o autorství. Já si myslím, že z této charakteristiky vychází přesně, že to splně licence Creative Commons CC BY, to znamená Attribution, to znamená tady více liberální. A nemyslím si to pouze já, myslím si to největší open access nakladatele, zejména na americkém kontinentě, který tuto licence používají. Ať už se jedná o Bayern Central, ať už se jedná o Public Library o License, nebo Hindavi Publishing Corporation, na všech článcích najdete licenci CC BY. Bayern Central teda, aby byl přesný, tak používá Open Access licenci
což je svým způsobem jiný název pro licenci Creative Commons by. Jenom celo Biomed Central obsahuje přes něco přes 202 online open access časopisů, Public Library of Science, to má organizováno podle předmětů, které se časopisy týkají, a Hindavi je svým způsobem trochu nováček na tom pole. Ten těch časopisů teď už nevím, kolik jich má, ale není to tolik jako Biomed Central. Co bych ještě tady zmíněl, co je docela zajímavý, je digitální adresář Open Access žurnálu DOI, to určitě znáte. A v nedávné době zavedl takzvaný znak maximální kompatibility daného časopisu s Open Access filozofií, a ten znak je vidíte zobrazený, je to takzvaný Spark Europe. A tento znak dostane každý časopis, který je licencovaný pod CC BY a který teda splňuje nějaká ta standarda na vytěžování těch metadat prostřednictvím toho protokolu AIP. Takže to jsou v současnosti Open Access nakladatele ve světě. V České republice máme jednoho Open Access nakladatele, který používá licenci Creative Commons, když to tam na stránkách nezděluje tak, jak by měl. Ale v současné době si bohužel nespomeneme jeho název. Ale pokud vás zajímá, kdo to je, on se v blízké době objeví na stránkách creativecommons.cz pod položkou projekty Creative Commons v České republice. Kde se licence Creative Commons ještě hodně používají, tak to je v oblasti vzdělávacích materiálů, v oblasti materiálů, které slouží ke vzdělávání. A hlavně co se týče teda e-learningu, protože licence materiály, jak jistě víte, splňují podobnou charakteristiku jako webové stránky, to znamená, že to jsou soubor všech různých digitálních objektů, různých formátů, kontextuálně propojen tak, aby sloužil účelu vzdělávání. A největší asi projekt je Open Education Resources. To ani tak ne servy, to jsou spíš jakoby komunitní centra, kde každý přispěvatel má určitý profil a kde samozřejmě můžete uploadovat materiály až na základě toho, že se přihlásíte, máte tam i nějaké tweety, máte tam i nějaké statusy a ty materiály, vy samozřejmě jakmile publikujete, tak si musíte vybrat licenci, co Open Education Resources, ten první, který vám ukazuje, tak ten podporuje licenci non-commercial share-like, to znamená nekomerční využití a zachování licence, plus další licenční schémata, to znamená i jiná licence Creative Commons, jiné typy licencí, ale to první je ta nejvíce často použitá. Asi jeden z nejznámějších příkladů, kde se používá licence Creative Commons pro tyto účely, je MIT, neboli Institut technologie Massachusetts, známá prestižní škola, která právě používá přesně licenci non-commercial share-alike pro svá skripta, které má teda vystavená na svých stránkách. Abychom to neměli jenom americký projekty, tak jsem tam přidal projekt Lemil, který je tuším finský. A je to svým způsobem podobná platforma jako ten první, jako Open Education Resources, a obsahuje samozřejmě podobné dokumenty a tuším, že je tam poměrně dost českých dokumentů. Je to skutečně spíš jako projekt evropských států, které implementovaly tu licenci Creative Commons. Asi nejvíce ambiciózní v tomhle tom ohledu je poslední jmenovaný projekt Global Text Project. Jehož smyslem je nikoli vytváření skript spíš jakoby vzdělávacích materiálů ve smyslu té charakteristiky jako samostatně, ale skutečně produkci kvalitních redigovaných e-booků, publikací, které by měly sloužit ke vzdělávacím účelům. Je to samozřejmě projekt založený na základě konzorcia X severoamerických knihoven, který samozřejmě na něj participují finančně. V rámci projektu už bylo zpřístupněno víc než 50-60 e-booků na různá témata.
A v současné době se to zapojují hodně i studenti a ten projekt má hlavně se to, že veškerý výstup musí být publikován pod tou nejliberálnější licencí Creative Commons. Tak teď něco k projektu České republice, které licence Creative Commons využívají. Ty mám jenom tři, protože jich zatím moc není, ale asi projekt, který je používá nejdále, je projekt, pro který já pracuji v současné době a je to projekt WebArchiv, neboli projekt, který se zaměřuje na archivaci českého webu. Naším úkolem je teda web archivovat a zároveň zpřístupňovat, což v českém prostředí, zejména s ohledem k restriktivnímu autorskému zákonu, stejně jako v celé Evropské unii, nám ten úkol poměrně znesnadňuje. Znesnadňuje nám ho v tom smyslu, že pokud my chceme ten... My můžeme ten web archivovat, ale nesmíme ho archivovat na základě výjimky, které je v autorském právě pro knihovny. Ale nemůžeme ho zpřístupňovat, čili pokud my to chceme zpřístupnit, tak musíme skutečně kontaktovat vydavatele daného webu a obrátit se na něj s tím, že potřebujeme od něj souhlas. No a ten souhlas v současné době on nám může dát, že s námi uzavře smlouvu podle občanského zákoníku, to znamená spousta papírování, posílání smluv někam přes celou republiku, nutnosti dokumenty podepsat, vytisnout a podobně. A nebo právě nově, že my nabídneme, aby svůj web vystavil pod licenci Creative Commons. A my máme na stránkách určité informace, které toho vydavatele seznámí o tom, co ta licence Creative Commons je, co on musí jakoby splňovat, aby to mohl vystavit. To znamená, že musí být teda vlastník autorských práv a pokud on sám není, tak musí o tom spravit ty další lidi, aby na základě společného koncenzu jakoby tu licenci vystavili. A ukázalo se, že skutečně Creative Commons svým způsobem tvoří výbornou alternativu k těm smlouvám, protože lidi, kteří prostě nemají čas ty smlouvy vyplňovat a posílat, tak zvolí právě tu licenci Creative Commons, její aplikace, to je otázka 2 minut, když jsou mě zatomilo kolem, tak si s tím můžou vypohrát, že můžou udělat pěknou deklaraci. A v současné době to vypadá, v současné době je fakt, že máme více než 150 webových stránek pod Creative Commons v našem archivu, které teda veřejně zpřístupňujeme přes náš portál. Já nevím, nebo ano, já vám to můžu ukázat. Stránky projektu WebArchiv, když si vezmete na účtu vyhledávání a zadáte tam URL toho zdroje, co vy hledáte, tak vám vystoupí archivovaná podoba toho webu. Tady vidíte, kde ten web byl archivován, můžete si na jednotlivý záznamy kliknout a prohlížet, tak jako si je prohlížíte, když normálně surfujete živým webem. A podobně. Archiv. Mezi další projekty, které užívají licence Creative Commons, patří instituce, která se nazývá Výzkumný ústav Karlovický, sídlí v Praze. A oni vytvářejí něco podobného, jako už jsem vám tady ukazoval. Oni vytvářejí portál nebo svým způsobem trošku komunitní centrum, které sdílí právě výukové materiály, skripta, nějaké zkoušky, různé audiovizuální doprovodné materiály a podobně a sdílej a zpřístupňuje pod licenci Creative Commons non-commercial shareware. Je to taková česká lokální verze, třeba Open Innovation Resources, který jsem už ukazoval. Zajímavý projekt má Národní technická knihovna. On ten projekt teda běží už od roku 1991. Nicméně v souvislosti s vytvořením české licence Creative Commons byl se licenci Creative Commons licencován. Jedná se o Thesaurus, PSR, už ho asi znáte.
který je v jiném rozhraní a ten tezaurus je nabízený pod tu licenci, pod svým licencí de commercial shareware. To znamená, že instituce se můžou celé stáhnout, můžou ho doplňovat, můžou ho využívat, ale pouze pro nekomerční účely. Pokud ti může pro komerční účely, tak je to samozřejmě nespoplatněné. Pokud se vy zajímáte o tuto aktivitu víc, tak tuším, že na konci října tady bude probíhat v Brně na ústavu početní techniky, seminářky zpřístupňování šedé literatury, kde bude tento politematicky strukturovaný SVŠ prezentován přímo s nimi řešiteli. A tímto bych pomalu svoji prezentaci uzavřel s tím, že mám dotaz, jestli máte dotaz. A nebo pokud třeba dotaz nemáte teď hned, ale víte, že jste se něco chtěli zeptat do budoucna, určitě mě můžete kontaktovat na adrese, kterou vidíte před sebou, info@creativecommons.cz. Opět ještě tady znovu zmíním stránky českého projektu Creative Commons, www.creativecommons.cz, kde najdete víc informací. Včetně toho videa, který má dneska nefungoval zvuk, který jsem chtěl pustit tam. A to je asi ode mě v současné době vše. Děkuji za pozornost.